Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále. No a dnešní video je vlastně první video tohoto formátu na našem kanále. A to je unboxing. Unboxing jsem nikdy nenatáčela, nebo možná natáčela, ale video jsem nakonec nevydala. No a protože nám přišel tenhle obrovský balíček, za který teda děkujeme moc firmě Spokojený pes, budete mít odkaz na to na ně dole v popisku. A jinak chci říct, není to placená spolupráce, je to barterová spolupráce, takže peníze z toho nemám, ale je to od nich, takže aby jsme si rozuměli. Takže mně přišlo docela zajímavý udělat tady takhle otevírání tady toho velkého balíčku, protože už dlouho nám nic takhle velkého nepřišlo. Jinak kdybyste si říkali, kde je Zuzka, Zuzka je tady hnedka na pilíšku, jenom se asi nechce připojit a já ji nechci nutit. Tak jo, a teď už jdeme na ten balíček. Tak, to bychom měli. Wow. Je toho tady celkem dost. Další věc, co tady je, tak je tady tohoto frisbee. Je tady teda na tom nálepka, já se pokusím ji nějak inteligentně oddělat. Ano, skvěle, povedlo se. Takže je tady tohleto frisbíčko od Spokojeného psa. Je to taky to ten nějaký prostě plast, který když, protože dávajte si na to pozor, když kupujete frisbíčko, tak se ujistíte, že jde takhle hezky jakoby zvohnout a nezlomí se prostě. Protože pak to může být jako blbý na ty pejskovy dásně, když to chytá. No. Tak máme tady tohle frisbíčko plastový, máme tady ještě takový gumový. A což je fajn, jo, ale chtěla jsem zkusit jako i tady tohleto a uvidíme, jak se nám s tím teda bude házet, takže tady tohle hezký červený. Další věc jsou tady sušený průdušnice od Marfu. Ty už jsme teda kolikrát měli a jsme s nimi strašně spokojení. A fakt jsou dobrý, je to kvalitní, zase to chutná a všem vám to doporučuji, že určitě vyzkoušete značku Marf, protože myslím, že je fakt super. A takže to máme tady sušený průdušnice. Další věci jsou tady, otevřeme to. Tak jsou tady čtyři tyhle ty vlastně vaničky, což jsou tak, co jsou jakoby konzervy od Marpu, ale není to konzerva, je to prostě vanička. Tak ty jsme taky měli, ty jsou taky fakt super a zase jsem si říkala, že by jsme mohli je zase pořídit. Takže máme tady tyhle ty vaničky a jsou fakt dobrý a my jak mícháme jako to s granulema, tak prostě myslím, že to je fakt dobrý. Další věci jsou tady Meet and Treat salámky pro psy. Tak, ten jsem měla jenom jednou a bohužel nám vlastně splesnivěl, protože prostě nevím, co se s ním stalo, asi byl nějaký radioaktivní nebo já nevím. Tak jsem to chtěla zkusit znovu a máme tady vlastně čtyři. Nevím, jestli jsou to příchuť je každá jiná, ale možná ne, to nevím, to se pak podíváme. No tak jsou tady takhle čtyři Meet and Treat salámky a jsem na to zvědavá, určitě je zkusím nakrájet a uvidíme, jaký to bude, ale jako zase minule to kousek, který si dala, taky to chutnalo, tak otestujeme a uvidíme, jaký budou, takže na to jsem zvědavá. Tak, další věcí, tady máme ostropestřicový olej, já to tady takhle rozbalím. Tak, a je to teda 200 ml tady to a je to teda ostropestřicový olej, který tady takhle má tuhle super prostě šplíchatko, nebo já nevím, ale otevírání, že to tam hezky můžete takhle dát. No a ostropestřicový olej teda přidáváme ke granuly, myslím, že je to fakt super doplněk, ale je to hlavně zdravý a co to teda obsahuje, takže olej z ostropestře. Tak, další je tady takhle malá tyčinka od Ontária masová. Tak, další věcí jsou tady tyhle ty Marp tréninkové pamlsky. Tak to jsou malinký prostě kostičky. Ty jsou super, doporučujeme hlavně na trénink, dají se i hezky hrozně lámat a myslím, že jsou fakt super. A určitě doporučuji na ten trénink, když potřebujete malý pamlsky, tak myslím, že je to fakt fajn. No. A pak tady máme tu super věc, na kterou jsem se těšila. A to je Spokobox. Já vám to nějak zkusím ukázat. Jo. Spokobox.
A ten jsem se teda na něj nejvíc těšila, protože prostě jsme ho ještě nikdy neměli a hodně mě zajímalo, co v tom je. No a protože z Pokobox je hlavně o překvapení, takže vám tady neukážu, co se v něm skrývá, takže si ho když tak objednejte a sami uvidíte. A tohle teda únorový z Pokobox, takže to seženete na stránce teda Spokojený pes. No a určitě to můžete vyzkoušet, já jsem zvědavá, co tam na nás bude čekat a jestli teda chcete vědět, co tam je, tak se určitě na to podívejte. Takže to by byl asi konec dnešního unboxingu, já doufám, že se vám líbil. Bylo toho tady fakt hodně, my moc děkujeme Spokojenému psovi. A já doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, zanechte tady velký palec nahoru. A můžete nám napsat něco i do komentáře, určitě nás odebírejte, protože ať nepřijdete o nový videa a zapněte si zvoneček, protože tím nás taky hodně podpoříte. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, tak jo, mějte se hezky a pac a pusu.